Ahoj, pojď se vám hlásí Dr. Z, s dalším dílem z hry Kingdom Two Crowns a DLC Northlands. A tady nám jdou, to je armáda žebráků. No žebráků, nezaměstnaných. Ne žebráků. Oh, tady můžeme zaplatit Hermitovi. Já nevím, jestli mám drahokamy. Ty bych potřeboval, aby mi to někdo řekl. Kolik mám drahokamů. Opravují zde zdi, ano, opravují zde zdi. Farmáři zde už farmaří, nebo nefarmaří. Zde potřebujeme taky opravit zdi. Opravujte, opravujte, potřebujeme lučišníky. Nemáme lučišníky. A zde potřebujeme asi taky tohle, že? Nemáme armádu vůbec. Jak je to možné? Všichni zemřeli. A potřebujeme taky stavaře, že jo? Nemáme ani stavaře. Tohle je tragické, no tragické, tohle je kritické spíš. Kritická situace, hele bankéři, vysol prachy, dělej. Vole, vysol prachy, kam jdeš? Ty normálně. Viděli jste to? Ježišmarja, už na nás útočej. Oh no. Potřebujeme peníze. Tak. Jo, no, peníze potřebujeme, když jsem přišel o pár peněz, ale co se dá dělat? Blesky, hromy, palte do nich, prší, to je úplně ideální stav. Bum. To je všechno? Oh, ježišmarja, těch tam je. To se neubráníme s těma obyčejnýma zdma. Oh no. Dělej, napapej se ještě. Dělej, jsou za tebou. Ne, utíkej. Berserk to sám nezvládne dopředu, bojovníci! To jsem nechtěl. Tři jsou! Oh my god! Čtyři jsou! To si děláš srandu! A počkej, a tenhle tady dělá co? A moje armáda je jako kde? Já už nemám peníze, to znamená, že teďka když mě zasáhnou, tak... To je mé korunka. Oh no. Čtyři obrovský šmejdi. Wow. Dva, ale dva zbývají ještě. Tři, čtyři, uf. Ty kráso, tak tohle je teda hodně zajímavý. A já jsem totál bez peněz, OK. Dobrá. Tady, tohle je kritická situace, my potřebujeme farmáře, my potřebujeme... Oh my god. Peníze, všichni, navalte, dělejte, ježiš, to nemáte víc peněz. Potřebujeme farmáře. Vlevo jsme teda v bezpečí, že jo. Jedna, dva, tři, tři říkám, tak, to za prvé, za druhé lučišníky, za třetí potřebujeme štíty, ale to teďka asi nehrozí. Já potřebuji vylepšovat ty zdi. My se tady ubráníme, to nebude zase takový problém. Jedna, dva, tři zdi, to je dobrý, ale já potřebuji teďka ty peníze hlavně. Takže bankéř, naval prachy. Farmář, naval prachy, díky. OK, super. Ne, nepřepadávej. Do prčic, penízek je. Háj. Ty, vylepšit. Hned teď. Kde je další zeď? To je až... Veš! What? Kde je další zeď? Až tady? What? Je daleko. To nemůžeme. A tady je pak další ještě. Oh no. OK, musíme vylepšit to, co máme.
teďka musíme vylepšit to, co máme. A pak můžeme jít dál. Ten už jde do háje radši. Dalšího rytíře potřebujeme. Vem si tohle. Tak, štíty potřebujeme. Dobrý. To je zatím stačit. Hele, vraťte ty prachy. Já jsem viděl, že jste to šlohli tomu farmáři. Oni to nedostavili! Ne, staví tady ještě někdo. Nebo nestaví? Oni šli pro ty štíty radši. Ježišmarja, to je normálně na palici tohle. Ten systém priorit tady. Uf. Dobrá, tak. OK, máme peněz docela dost. To je dobrý. Jo, tomu Joudovi, tomu rytířovi, myslím, že tady... Někdo... Dobrý, on má peníze. OK. Tohle pojďte vylepšit. Ježiš, počkej, to nemusím vylepšovat. Pojďte vylepšit tohle, ono se to bude lepší samo. Jesus, to je drahý. OK. Kdo má peníze? Vy musíte mít nějaký peníze. Dobrá, a já musím mít zpátky. No, to je jedno. Tohle beme. A musím jít zpátky honem rychle, protože na nás budou útočit. Oni si sebrali fakt všechny štíty. Ježišmarja, oni to probili hnedka. A mně nefunguje ten? Mně nefunguje oheň? What? Co se stalo? Teď až funguje oheň. Vůbec nešlo? To vůbec nešlo? No tak to je výborný, ty kráso. Teď jsou naštěstí dva, jenom. Tak to bylo asi jenom kvůli tomu, že byla vlna, ne? Myslím, že byla vlna nakonec. Jo, a oni už zdrhají, OK. Ah! Zapte je. Navalte prachy, šmejdi. Dík. A dobrá, ty kráso, no tak to je teda gól, tohle a to jsme teda nevychytali. Oh my god. Pojďte rychle, kolik máme stavařů. Já bych nejradši vylepšil i tohle, ale to je strašně daleko. Nebo vylepšil, opravil. A já už to nestihnu jako vylepšit, že jo, upgradeovat tu zeď tady, když ji opraví. No, to znovu osidlování těch ostrovů je těžší, než jsem čekal. Je teda těžší, než to bývalo. Já už jsem bez peněz, aha, OK. Ty bordelně. Mám ještě nějaký volný stavaře tady? Já už jsem bez stavařů asi. Kde je ten bankéř? Pojď sem, dělej. Samozřejmě úplně na druhé straně. Dobrý. Jeden, dva, tři noví stavaři, dělejte. Šup, šup, šup. Oh my god. Lučišníky nový taky. Štíty nový. Ne, štíty nový ne, stavaři půjdou do prčic, štíty nemůžeme teďka. Šel někdo stavět tu zeď tady? Co stavět? Ale oni tam ani nedojdou ty obránci, až to postaví. No oni to staví, no. Jenže on už je stmívá. A oni tam půjdou, až to dostaví. To je pitomý, OK. Ah, oni jsou tady! Ty kráso. Takže ta zeď je postavená, ale nemá jí kdo bránit, protože teprv teď
Teprve teď jdou ty obránci k té zdi. Musíme odrážet. Aspoň to odrážení máme, můžeme je zdržovat. Dobrá. To byla smršť blesků. Můžeme odrážet relativně snadno, protože než dojdou, tak mi se to znovu dobije. A ideálně je člověk chce mít u sebe blízko, aby ten zásah blesku zraňoval oba naraz. To máme dobité znova. Tak, upgradeujeme. Vlna, to si děláte srandu, ne? Oh my god. Kolik tady máme stavařů? Pojďte upgradeovat tohle ještě rychle, dělejte nebo obnovit. Musíme aspoň tohle stihnout. Tak, já se teleportuju zpátky tady. Zkusím naverbovat. Nevím, jestli potřebujeme stavaře, to asi možná ne, nějaký berserkra by to chtělo, to mi poběží zase stavaři pryč do prčic, to je na prd. Tady máme nějaký peníze, tady máme berserka zase, proč je tady? Docela daleko, ne? Proč je tady? Tohle mě teleportuje kam až? To mě teleportuje doprava nebo doleva? A... doleva. Ok, takže zpět. Dobrá. Já nevím, co je lepší si zvolit, jestli... jestli tu armádu duchů, nebo kladivo. Už to postavili? Aha, už to postavili, výborně. Pojďte to upgradeovat. Tak, a štíty. Tak, výborně. Kdo má peníze, tak mi je odevzdá. Všechny. Jo, tady jsou tady další zeď, okay, to už nestíhneme, ale to je jedno. Tak já pojedu doleva, tam si vezmu od lučišníků tady peníze, lovců. Ty budou mít peněz dost, asi si myslím, co? Aha, nemám rád ten zvuk. Další peníze potřebujeme. No to moc není teda, ale co se dá dělat. Tak běžte, utíkejte. Dostavte to, ale dělejte, sakryš. Tady musí být blízko ten portál, mám takový pocit, protože... oni jdou... nechali jsme tady portál? Krabíci. To jsme nějak naštvali. Cupitá k nám vpřed. Dobrá, palte. Útok! Dobrý, zvládneme. Oni už to probourávají, takže oni se stahujou. Blboudi, ještě se nestahujte, ještě to ubráníme. Útok! To je v pohodě, vraťte se zpět!
Shield wall! Já už nemůžu dát shield wall. No a vidíte to, je mrtvej. Prčit, já to tady zabiju sám. Píškej, to je vlastně ta, to je vlna, že jo? To je rudej měsíc, takže oni se nestáhnou, jakmile se rozední. Nevadí, zabijeme sami. Ha! Tak. Cípni, ty potvoro! No proto, hurá. Jednoduchý. Tak dělejte, opravte to, vy srabíci. A... pojďte i na tohle. A budeme to prozkoumat, protože jsem zvědavý, kde tady co je. Hele, žebráci. Dobrá, a další žebráci. No, kecej. A tady je portál, jasně, tohle jsme nezničili. Truhla s penězma, no, kecej. Jsem tady zapomněl jednu ještě. A tady už máme portál ve zdi, takže musíme zničit tenhle jeden portál a pak ten portál ve zdi a je to. To je finito. A my jsme co na třetím ostrově, že jo? Teprv, to je hrozný, tohle je třetí ostrov, čtvrtý, to bude masakr. A musíme rychle, ale musíme rychle. Protože... není čas... ztrácet... čas. No to nevadí, my se tolik nemusíme rozšiřovat asi zase na tu pravou stranu, protože tady bude... tady bude dost už zdí, tady jsou tři zdi po sobě tak nějak, takže tři. Takže to bude docela v pohodě, počkáme, to se dostaví, hned to upgradeujeme na to lepší, to stínou ještě za dnešek. Ano, peníze máme dost. Tak a... můžete teda nějaký štíty, můžeme se jít teleportovat sem, ty mi dají nějaký peníze, tady mají určitě spoustu peněz. Byste to mohli někam odevzdávat ty peníze, abych nemusel obcházet každýho zvlášť kvůli jednomu dvěma zlaťákům. Ale mohli byste to odevzdávat na nějakou jako na nějaký kanceláře nebo něco. To by bylo docela dobré. Chtěl by asi nějaký další farmáře ještě jednoho. Aspoň. Co? Já už nemám tolik nezaměstnaných. Nějaký lučišníky možná ještě. Tady mám dalšího nezaměstnaného. Okay. Projdeme i farmáře, ty nám dají nějaký penízky. Případně upgradeujeme i zdi tady. Tady dáme berserkra. Tak, super. Tady máme nezaměstnaný. Těch je tady spousta, ty jo. Vylepšíme toho dalšího rytíře tady. Tady je na téhle straně jeden ten nevylepšený. Tady můžeme stavět další farmu, ale my stejně nemáme farmáře teďka aktuálně. Volné. My tu máme dva nebo tři? Máme tu tři, ale dva rozhodně. Ten rozhodně chce prachy, že jo? Určitě chce prachy, jo, výborně. Tak, hoši to tady vylovili, pokáceli, díky, to je zase už moc peněz, už si to nechte, jako jo. Myslím, že teď nic nepřijde, ne, po té vlně, tak to je v pohodě, tak tady uděláme, tady postavíme věž, teda nějakou dvojitou. Teďka po téhle vlně žádný útok nebude, tak to je krása, můžeme si nám tady naskládat nový štíty nějaký. Jasný, super. A... hoši stavěj. Stavte dál. Nebojte, nikdo na vás nebude útočit tady, proboha. Už jsme je odrazili na chvíli. Nějací nezaměstnaný tady žebráci, ano. Výborně, ty dva tábory vedle sebe, to je masakr, no, to je strašně dobrý. To je strašně dobrá věc. Vemte si, když máte jeden tábor vpravo a jeden tábor vlevo a musíte objíždět celou mapu jenom kvůli tomu, aby se to naverbovali a teď máte dva tábory vedle sebe a během jedné cesty a během jedné chvilky můžete naverbovat čtyři lidi, prostě to je
to je strašně OP. Tak, tenhle ten už je vylepšený, takže mu dáme nějaký prašule, nebo který to chce ty prašule, který je ten, tenhle ten. Tak, aby měl víc života, dobrý. No a my bychom mohli zaútočit na ten... jeden, dva, tři. Na ten portál. Protože... rozhodně potřebujeme... víc. Bych mohl postavit víc zdí doleva, abych uvolnil ty tři lučišníky tady. Ty jsou tam taky jako zbytečně zabitý. Hlavně, aby se mi uvolnili nějací... aby se mi udělali štíty, ta budova na štíty i vlevo. Aby nemuseli jezdit, nebo aby nemuseli chodit ty... vojáci a stavaři furt doprava pro štíty. Tady nemám budovu se štítama, takže já to tady postavím. Tady by měl být někde, tady by byla zeď zbouraná někde být. To je strašně daleko do prčic, já to si pamatuju. Počkej, nebylo to tady? To je ale šíleně daleko. Hele, zničili jsme to, dobrý. Paráda. Jsme zničili, to je super. A teď musíme se ubránit, samozřejmě, jako vždycky. Počkej, já se najím. Vyberu ještě nějaký prašule od nich. Jo, ale koupíme ještě dalšího farmáře, protože těch farmářů máme málo. Tak. A jdeme se bránit zpátky. Jsem zvědavý, kolik jich přežilo a kolik... A dobrý. Všichni. V pohodě, super. Ty upgradeovaný rytíři jsou parádní. A jaký pocit? Bude na nás někdo útočit? Nebude na nás někdo útočit? Zatím neslyším, že by někdo něco vyslal. On ještě den, ale že jo. Aha, okay. Jo, vlastně oni ty vlny jsou... To jsou malý vlny. Jsou nevylepšený vojáci. Nebo démoni. Nemají ani čepičky. To je docela taky divný. Dobrá, to by bylo. Tím pádem máme volno a můžeme asi vybudovat bombu a poslat ji do portálu, že jo? Asi jako jo, nevidím důvod, proč bychom se tady měli dál zdržovat. Ty útoky jsou čím dál tím horší a čím dřív budeme na dalším ostrově, tím líp asi pro nás. Takže pojďme dát do výroby bombu. Šup, šup tam s bombou. Jasně, díky kámo. Díky kámo, díky kámo, díky kámo. Tu zeď už oni opravili asi nejspíš vlevo, ale předpokládám, že to množ... Ono je tady v tomhle DLCčku je nový... Ne, teď až, OK. Vlastně nová funkce, že po... čím dál máte tu jakoby vnější... zeď, tak ty lučišníci, kteří jsou na těch vnitřních věžích, tam nebudou, prostě půjdou dolů, protože je zbytečný, aby tam byli, že jo. Protože není proti čemu se bránit, což je fajn funkce. A aspoň se vám uvolní, dřív vám tam prostě zůstávali a bylo to zbytečný. Ale teď já nevím, jestli to ovlivňuje množství zdí na tu stranu. A nebo jestli to ovlivňuje vzdálenost. A vypadá to, že možná vzdálenost asi. Možná vzdálenost to ovlivňuje. No, tak, máme tady lučišníky. Tak teď bude útok asi, normální už měsíc tamhle jde, takže... Když tady peněz do prčice, já jim to tady nechávám. Čekáme na útok, zapálíme ho, sešlem hromy blesky.
Dobrý, trochu je oslabíme, ještě než vůbec se k nám dostanou. Dokud na mě neutočí ty skákající šmejdi, tak já můžu tohle z toho dál provozovat. To je docela šikovná obrana. Myslím, že psa mi už zase dávno unesli. Kam jdou tihle dva? Ježišmarja, počkej, ty jdou do útoku, protože já s nima vlastně, já mám... Ne, volové. Pff, oni jdou do útoku, protože oni jdou za mnou, že jo, protože já mám tu bombu teďka už. Tak to je výborný, to jsem si neuvědomil, že za mnou půjdou i takhle v noci. Dobrá, no nic, ale pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom 2 Crowns DLC Northlands a my se příště vydáme do nitra portálu ve skále a zničíme ho a pak se přesuneme zase na další čtvrtý ostrov, myslím, že už to je, a budeme dál pokračovat ve vyčišťování tady chamtivosti na našich zemích. Tak, ještě jednou díky, mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.